Partnerem České uličky je BICZ, investiční společnost, takže tady máme tradičně téma týkající se finanční gramotnosti sportovců. Pro boha. Nemáš v tomhletom žádné vzdělání nebo informace? Tak uvidíme, no. Jsi finančně gramotná? Já myslím, že jo. No tak vidíš, tak jsem, proč říkáš pro boha, to já ti nebudu jako zkoušet z ničeho, nebo jako kolik procent inflace teď, na jídle třeba, jaká je inflace to. To nevíš asi. Dost. 10? Ne, každopádně jenom, jestli třeba ty jako profesionální sportovkyně, nebo i se svým partnerem, taky profesionálním sportovcem, někde investujete, jestli vás to zajímá, tyhle ty investiční příležitosti a podobně. Máte něco takového? Tak investovali jsme do bytů nebo do bydlení. To je taková vždycky to je docela jako zásadní dobrý. A vyčerpávající investice, takže do nemovitosti, dalo by se říct. A zkoumali jste to dlouho? Měli jste na to nějakého třeba poradce profesionálního? Úplně ne. Sami jste si to? Jakože Filip investuje do svého domu. Na sebe, jo? Jo, do svého domu. Nebo začal předtím, než jsme spolu jako začali chodit. A já vlastně taky, takže. Takže ty taky. Takže vy jste sice spolu, ale každý máte svoje prostě. Ano. Ne, nevíš, co se může kdy stát, že jo? Takže. To ne, ale tak začali jsme jako předtím, než jsme spolu byli, takže asi tak. Asi tak, já bych to nerozvíjel. A nemáte něco, že by si třeba řekla, no tak teďka se mi tady povedlo něco, dostala jsem nějakou velkou prémii, tak zkusím tady nakoupit nějaký cenný papír nebo dluhopis. Já třeba ne, ale Filip investoval do zlata a do bitcoinu. No. Do bitcoinu, jo, taky? Ano. A jak se mu daří s tím bitcoinem? No, nevím. Nevíš. Občas říká, že dobrý a občas nemluví. Takže kryptoměna. A zároveň ještě zlato. Tak zlato to je taková konzervativní, to si drží cenu poměrně dlouhodobě. No mě, za mě mi přijde dobrá ta nemovitost a zlato, že člověk jako to vidí trošku.